ty foldové ještě, dáme jako jubi. Ty krásno, to je počasí dneska. Ježišmarja, tamhle zase jsou nějaký fanouškové moje, co chtěli ty vole? Ty krásno. Kámo, je čau, kámo, čus. Tak jdeme na ty reakce. No počkat, ale někdo nám chybí. Myslím, že tamhle je nějaký náš kámoš, povědomý, hodně známý. Pojďte jdem za ním, pojďte. Jo, určitě. Ne, kámo, to jsem já. Čau, kámo, čus. A jdeme na to. Tady ještě lidi, dneska je to reakce lidí na parkour, budeme skákat mezi nima nějaký salta a podíváme se na reakce, tady s náma těhle borci, budete mít tady jejich Instagram. Takže se těším na ty reakce. Jdem na to. Takhle se to dělá. Takhle byl tam, blázen. Thank you.
Tak lidi, back on na závěr jak jinak. Takže pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like, odběr a napište nám pěkný komentář, jestli pokud byste chtěli další díl. A to je asi pro dnešek všechno. Takže se mějte a čau a nejsem to líbí.